Jmenuji se Anatolij Hunenian, kickboxem se zabývám 6 let, 4 roky pracuji jako trenér. Co tě vedlo k tomu začít vlastně dělat bojové sporty? Spíš jsem se k tomu dostal náhodně. A to bylo v kolika letech? V roce 2002, kam jsem odcestoval do Švýcarska pracovně, seznámil jsem se s českým trenérem Jirkem Sobotkou. Po příjezdu do Prahy jsem začal trénovat kickbox. Vzpomínáš si na svůj první zápas? Ano, bylo to v Mostě, jsou moje první závody, které jsem absolvoval, tam jsem skončil 3. Já jsem začínal v lehkým jakoby odvětví, což je light contact, tam jsem obsadil 3. místo. V boxu se kopnul zpátky. Jasný? A teďko, jestli to spočítáš, kolik máš nějakých takových velkých cen, jako jsou mistrovství České republiky, popřípadně něco ze zahraničí? 9 titulů mistra republiky v různých odvětvích, pak mám světový titul z roku 2008, což se konalo v Olomouci, a jsem profesionální mistr republiky v Orientalu v roce 2007, kde jsem v pyramidě obhájil titul. V 5. kole jsem knockoutoval soupeře a získal jsem titul. Jak je dlouho to, že děláš trenéra? Jsou to 4 roky, dostal jsem nabídku od jednoho klubu, že potřebuju trenéra a doporučili mě tam, tak tím jsem začal vlastně svůj start jakoby do trenérské kariéry. Už mám několik mistrů republiky, nějaký světový jakoby tituly taky moje svěřenci už obhájili, takže celkem se to daří. Kolik máš svěřenců asi tak teďko v tuhle dobu? Nevím, těch svěřenců se nedá spočítat, jich celkem dejme tomu takových 50. Všiml jsem si, že tady máte i holky. Je to sporty pro holky, mám tady je svěřenkyně, jsou mistrkyně České republiky a obsadili i na mistrovství světa bronzovou a stříbrnou špičkou, jakoby. Takže i holky si do toho dávají trošku. Jak často trénuješ? No, záleží, jestli mám přípravu na zápas a nejsem zraněný, tak trénuju dvoufázově, 6 dní v týdnu. Jeden den si dám volno a zbytek prostě makám. Dá se tím sportem v České republice uživit? No, záleží, na koho narazíte. Jestli máte dobrýho manažera, jestli máte dobrý sponzory, tak se tím živit dá každopádně, ale není to zrovna můj případ. Říkal jsi, že to je jenom tvůj koníček, takže počítám, že pracuješ, jestli nám řekneš, jaká je tvoje práce, tvoje zaměstnání. No, moje zaměstnání je úplně odlišný než kickbox, ano, takže já pracuji jako asistent provozu v jedné firmě nejmenovaný a živí mě tohle vlastně většinou než tady ten sport. Vědí v práci, co děláš za sport? Ano, vědí všichni, takže je to takový atraktivnější. Takže mají tam strach z tebe? Nikdo nezlobí. A tvoje koníčky krom bojových sportů? Různý, spíš jsou to tance, nějaký bary, nějaké akcičky, kde se člověk prostě odreaguje. Rád chodím na nějaké sportovní akce, že si zaběhám, já nevím, zablbnu si, zahraju si beach volejbal, basket, rád plavu a cestuju. Jo, když je čas, tak cestování je nejvíc. Je nějaká možnost, kdyby někdo chtěl začít dělat na ten sport a chtěl by zrovna u tebe, přibíráš nový lidi nebo už máš uzavřenou? Ten nábor je neustále, stačí sem přijít opravdu na trénink, představit se mi, říct, že prostě bych to chtěl zkusit a já sám poznám, jestli to bude talent nebo ne. Podle toho, jak se na tréninku zevluje nebo trénuje. Je nějaká možnost se o tobě něco dozvědět, tvoje stránky nebo stránky klubu? Jsou tolia.cz, mám tam vlastně aktuality jak o sobě, tak o svém klubu a o svých svěřencích. Takže najdou se tam úplně všechno, i když jsou nějaké nabídky na zápas, tak vždycky tam vyhledají moje svěřence, zavolají a nabídnou vlastně. Super, tak my ti děkujeme a ať se ti daří. Vám taky.